V tom příspěvku jsme ještě viděli jednu zajímavou rozcvičku, přípravu na zápas, podání Romana Potočného. Děláš něco takového taky? Takové určitě ne, ale jak ho znám, tak on je takový, takže myslím si, že to možná má před každým zápasem. Jakože to byla show pro lidi, jo, myslíš? Nebo že to takhle opravdu má? On to tak asi má. Láďo, možná to na jako tanečník. My jsme, byl v rytmu, byl ve výborným, to byl tanec jako hrom. Co to bylo za tanec? To bylo nějaký Waikiki z Afriky, ale já jsem tady s ním byl a on to má po gólech tohle, no. Takže až ho pozvete, tak on vám udělá nějakou zase tady takovouhle divočárnu. Ale jde vidět, že mu to pomohlo. Byly takový tréninky na Stardance? No to byly daleko horší. Jo, daleko horší. To jsem byl vyřízený po tomhle tom. To je zlomek z toho, co by musel.